Ahoj, tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u uh, Scryingu. Já jsem si tady připravil své dva uh, oblíbené krystaly a chodíme začít uh, s tímhle křišťálem. Tak uvidíme... Co se nám tady zobrazí? Samozřejmě je to poselství pro všechny odběratele a v závislosti na tom, kdo sleduje tenhle ten pořad, plus jsem to i programoval pro náhodné chodce. Ale doufám, že dopadneme líp než v posledním spleši, kde se nezobrazilo téměř nic. A je to přece jenom proces dost intuitivní a dost závislí na tom, jestli to poselství skutečně přijde nebo ne. Tak zdá se, že tam, kde jsem chtěl začít, nic. Tak se podíváme dál. No, je tu něco uh, podobného, co jsem zahlédnul tady uh, v křišťálu a to, co vidím i tady v uh, Ametistu. No, uh, je to jakýsi mm, vidím tady tunel, ale není to tunel takový, který do kterého vede vlak, není to tunel do ucha, není to tunel ve smyslu toho, jak my ten tunel vnímáme, ale je to nějaká je to pomenování toho tvaru, který je zdrojem nějakého strachu. Spíš mi to přijde takhle. Je to pomenování tvaru, který je zdrojem strachu. A ten strach se vlastně rozlévá od toho tunelu do všech stran, ale zase to slovo rozlévá není přesné. Je to Spíš, že se rozlévá námraza, že se spíš rozlévá něco, co rychle vlastně krystalizuje. A u toho strachu mi to vlastně přijde, že to pasuje, že vlastně když máme strach, tak nám dřevění nohy, když máme strach, tak vlastně tuhneme, máme třeba i husí kůži, takže ta struktura mě přijde, že odpovídá. Zajímavé je, že je tady hodně ten strach jako akcentovaný směrem zhůru a že vlastně dá se říct, že stoupá po páteři až vlastně někam do oblasti, kde se spojuje s lepkou. A Zároveň v tom i cítím jako strach z mužské energie, ale je to spíš o tom, nakolik jsme zvyklí být s tou energií v nějaké konfrontaci. A zajímavé je, že k tomu tunelu, k tomu tunelu, který představuje něco, co nahání strach, a vlastně někdo k tomu tunelu přichází s takovou absolutní jako zvědavostí, důvěřivostí a vlastně i trošku nevědomostí. Je to podobné, jako když jdete venčit psa a pes je na tom vodítku a všechno očmuchává a najednou vlastně očmuchá něco, co ho neuvěřitelně vyděsí. Jako kdyby očmuchal ješka a píchnul se do nosu. A to mně přijde, že vlastně popisuje ten způsob, jakým nás něco může vyděsit. Co znamená, jakým způsobem je to pro nás nečekané, protože jsme to ani neviděli, ani jsme to nenacítili, ani jsme to nevzali v podstatě v potaz, a teď je ještě otázka, jestli to, co nám nahání strach, je to, co, čeho se vlastně ve skutečnosti máme bát vůbec. Že tady, když se na to dívám, tak já v tom vidím jako téměř nějakou ulitu, něco podmořského, takového, jako, co je trochu exotické, zvláštní, ale nenutně jako zlé, nebo nenutně... nutně. Mm, No, nutně zlé. No. Um, chodí mi tady v tom strachu zapojený i druh takového jako zvětšování, um, zaplabování, roztahování, um, které je jako nesoustředěné nebo ne, nekontrolovatelné. Je to jako když se voda začne rozlévat v podstatě. A... Um, podlaze. Je zajímavé, že tady vidím obličej jakési ženy, která má uh, ústa plná zubů, není tady stará, ale není nejmladší. A vlastně z úst té ženy se rozlévá právě tahle tekutina, tahle kapalina. Uh, jako kdyby se vlastně uh, bála sama sebe. Dokud nenašla smysl pro humor, že to, o čem se tady hovoří, je napojené nějakým způsobem na smysl pro humor, že vlastně já se nezbavím toho strachu jinak, než že se sám sobě od srdce zasměju. A je to velmi zvláštní, že to říkám až teď, protože já tady to srdce vidím celou dobu, která je jakoby s tou špičkou přilehle k tomu tunelu a říkal jsem si, cože tam to srdce je, cože tam pořád to srdce špičkou u toho strachu je jako zaklíněné, ale vlastně mi přijde, že je potřeba se od srdce zasmát sám sobě, tomu zjištění, že jsem se bál, nebo toho, čeho jsem se bál. Jako připušť, je to, je to vlastně, připuštění své zbabělosti, jako Ježíš Maria, já jsem byla blbej, jsem se bál takovýhle věci a jako se ještě tomu zasmát, jak jsem vlastně doběhl sám sebe. Přičem si dokážu představit, že ne všichni to zvládnou, jako že ne všichni dokážou se zasmát od srdce sami sobě, jak byli hloupí, Protože tím samozřejmě snižujeme to ego, že jo? A někdo nechce prostě vypadat hloupě, někdo nechce prostě se zasmát sám sobě. Znáte takový lidi určitě i okolo sebe. Ale pravda taky je, že to není určitě tak jakoby hmm, proces hmm, zcela v naší kompetenci, jak bych to tak řekl, že někdy můžeme mít strach a, a pravda je, že hmm, někdy se mu prostě nemůžeme zasmát že jsou určité obsahy naší mysli, naší nevědomé mysli, které to způsobí, máme nějaké blokace, že to je, že nemůžu generalizovat, že to je špatně, že se někdo neumí zasmát sobě, abychom se rozuměli, že to není obvinění někoho, kdo se neumí zasmát, ale tady je to zmíněné jako recept, zasněj se tomu, co ti nahnalo, nahnalo strach, tím se ti otevře, jakási cesta mi tady chodí. Jaká si cesta a vlastně bude to pro tebe klíč, jako ještě se zasměješ spoustu krát sám sobě, zasměješ se ještě stokrát sám sobě. A chodí mi, zasměješ se ještě stokrát sám sobě. Proč ne? Proč bych nemohl? Vždyť já se můžu smát sám sobě od rána do večera, když na to přijde. Jako na to člověk musí mít asi pravda trošku náturu. A, ale významně to člověka jako osvobodí. Vlastně on vyleze na horu, a ta hora je pro něj jako zdolána. Jako a teď může jenom oslavovat a může jenom mm, volat štěstí. Mi. Ty jo, <laughs> překonal jsem svůj strach, překonal jsem sám sebe, překonal jsem svoje úzkosti, obavy. A to překonání toho strachu tady je jako ta hlavní nitka tohodle výkladu. A zejména ta oslava na konci. Jakože já přece to musím oslavit že to nemůžu nechat jenom tak, jako že jenom tak jsem se vypořádal se svým strachem. Ne, to je super, to je paráda, jupi, jupi, mi tady chodí to jupi, jupi, hurá, sláva, jako vyloženě si to oslavit. Zdolal jsem svůj strach. Protože když tohle to uděláme, když oslavíme to, že jsme zdolali svůj strach, lépe se nám pak podaří postavit nové výzvy nebo novému strachu, který se přirozeně může v tom našem životě objevit kdykoliv. Tak, to byla <laughs> věžba z krystalu a my se uvidíme příště. Mějte se krásně. S významnou pomocí mých trvalých patronů tvořím tento YouTube kanál s větší lehkostí a radostí a jsem rád, že tito trvalí patroni se mnou stále jdou a oceňují mou práci. Děkuju vám mnohokrát a přeji hodně štěstí.